Nečekala jsem, že takhle dopadne. Myslela jsem si, že když se ze mě stane hodná holka, že ten život nebude medovej, ale že bude. A teď jsem tady. Ale fakt jsem nečekala, že to bude takhle hustý. Já jsem heroin milovala tak živelně, jako může ženská milovat mužskýho. V tom kufru je veškerý náš majetek. Tam je 3+1 figelitka. Krištof mi dává každý den něco. Dává mi to po troškách, jo. Dává mi každý den něco. Já bych si chtěla zjistit, jakým způsobem můžu požádat oběd, jako matka samoživitelka s jedním dítětem. Ještě bych podotknul, že bude vánoční losování bytů. Je to trošku jiná forma poskytování bytů, která opravdu spočívá ve štěstí. To už přece musí se to někam pohnout, nebo... To jsou ty klíčky od našeho nového bytu a vlastně od toho normálního života, co jsem vždycky chtěla. Já zažiju něco pěkného, něco, co se mi povede. Z toho radu, tak vydl to. To je ten život bez drog, tohle. Pořád se něčeho bát, jo. Já bych vám teď chtěla všem říct, že jsem se rozhodla studovat sociální školu. Jednou budu ta, která pomáhala mně. Daleký cíle jsou pro mě šílený cíle, nicméně já už jsem si ho vzala tenkrát, když jsem malej narodil, že jo? Takže jo, zvládnu to. 13 let života ve filmu Heleny Třeštíkové. V kinech od 23. července.